Poslední stojící pražskou spojnici dvou břehů Vltavy, pokud půjdeme po proudu řeky, poznáte jistě na první pohled. Takzvaný Trojský most spolu s Radotínským mostem jsou totiž jediné dva pražské vltavské mosty otevřené po revoluci. Ale to vám asi nemusím zdůrazňovat, protože když porovnáme Trojský s ostatními mosty, i hned si všimneme, že vyniká nejen svým mládím, ale hlavně svou velikostí a velkolepostí. Na jeho povrchu se nachází na obou stranách tramvajová trať, dva pruhy pro auta a ještě skoro 3metrový chodník. To odpovídá tříproudému Radotínskému mostu s tím rozdílem, že tady jezdí výrazně méně aut. Čímž zase nechci tvrdit, že tu nejezdí žádná auta. Most spojuje Trojskou ulici na jedné straně s Holešovicemi na druhé straně a navíc z té dvouproudé ulice vždy hned na kraji mostu odbočují další cesty. Jednak nějaká účelová komunikace k Holešovickému nádraží a druhá k sjezd do tunelu Blanka a na navazující ulici Povltavská. Napojení na tunel Blanka v zásadě odpovídá obvyklé mimourovinové křižovatce se zapuštěním do tunelu. Ale zajímavější jsou ty úzké silnice na Holešovické straně mostu. Na nich potkáte nejčastěji nákladní auta se stavebním materiálem, mířící pravděpodobně do rekonstruované čističky na Císařském ostrově. Obvykle přijíždí od Troji, tedy po mostě, a pak mohou odbočit do jednosměrky doprava, kde je navíc zakázán vstup chodcům. Vtip je v tom, že také pouze jednosměrně. Zpět mohou jet auta jen po serpentině dolů, most podjet a vyjet zase na most nahoru, znovu pouze ve směru do Troji. Zajímavý je i materiál, ze kterého je serpentina vyrobena. Při pohledu zblízka zjistíme, že povrch silnice tvoří panely brutálně zalité betonem. No, a když pokračujeme po té užitkové cestě dál nahoru, potkáme odstavné koleje Holešovického nádraží a památník bývalého Trojského tramvajového mostu. Až nakonec sejdeme zpět k Vltavě. A tuto cestu můžeme pěšky absolvovat také po pěšince na pobřeží. Jenže tato cesta je nejdůležitější pro cyklisty, kteří se chtějí dostat ze Stromovky na druhou stranu řeky právě pomocí Trojského mostu. A nepřipadá mi, že by jim byla aspoň jedna ze zmíněných možností přizpůsobena. Naopak samotný Trojský most jim je ale hodně přizpůsoben. Nejenže se nachází na obou stranách silnice ochranný cyklopruh, ale navíc jim je povolen i vjezd na chodníky. A to se vyplatí. Čím Trojský most asi nejvíce vyniká, je jeho architektonické a konstrukční zpracování. Ačkoliv by se dal označit jako konstrukčně nejvyšší v Praze, ve skutečnosti je ten oblouk velice nízký. Tento most totiž nemá žádné pilíře. A překonat 240 metrů širokou řeku bez pilířů není vůbec jednoduchá záležitost, zvlášť když se nacházíme v těsném a nesouměrném území. Autoři návrhu z kanceláři Koucky architekti a Mott McDonald CZ proto navrhli tuto ocelovou síťovou konstrukci, která pak odděluje tramvajový pás od silnice. Chodník se opět konstrukčně liší. Most je původně užší a chodník je na něj pouze připnutý. Těžko se to představuje, ale snad to pochopíte, když se podíváte na konstrukci zblízka nebo na fotku z výstavby. Celý most je zbarvený do bíla, což není úplně barva, u které bych předpokládal, že bude vypadat moderně. Ale k mému překvapení se to podařilo. Akorát trolejové sloupy sem nějak moc nezapadají. Na začátku jsou troleje chytře zavěšené na křivých lampách, takže by se to jistě i zde na mostě dalo vyřešit nějak šikovněji. Když už jsme u kritiky, existuje ještě jedno místo, ze kterého pohled na most není úplně hezký. Řekl bych, že tohle nebylo nutné. Dále si ale všimněme velice elegantně řešené dilatace a odvodnění vozovky, schodů a točitých schodů pro chodce, podrobného zpracování ocelových lan zavěšení mostu, zábradlí z dvojité sítě. Zkrátka, originální vzhled mostu už vám více nevysvětlím. Dovolte mi tedy nechat alespoň chvíli ticha, abyste se mohli pokochat sami. Prosím. Na vzhled mostu se nezapomnělo ani v noci, kdy je velice pečlivě osvícen 4 druhy lamp, od teple žluté až po jasně bílou, což je možná ještě zajímavější než ve dne. Další zajímavostí je, že most není symetrický, ačkoliv tak opticky vypadá. Pravá část oblouku je totiž malinko delší než jeho levá část a tuto skutečnost můžeme vidět i na podstavcích, které se od sebe lehce liší.
Podle dostupných informací je to jediný velký most tohoto typu na světě a dokonce v soutěži Evropského sdružení ocelových konstrukcí vyhrál nad srovnatelnými stavbami z jiných evropských velkoměst. Výstavbu Trojského mostu provázelo mnoho kontroverzí, zejména ve spojení s tunelem Blanka. Nutno ovšem upozornit, že stavba tak velké konstrukce je ze své podstaty velice drahá. Ale výsledek nevypadá špatně a taktéž funguje dobře. Nemám tedy potřebu toho Trojskému mostu moc vyčítat. Jsem rád, že tady taková stavba stojí a doufám, že bude i v budoucnu sloužit tak dobře, jak vypadá dnes. A až pojedete okolo, rozhodně doporučuji se zde stavit a most projít nebo projet tramvají. Uděluji 95%.